hodiny za sebou. 1, 2. Takže už jsou třeba podle mě klidně na nějakým 5. kilometru, 6. To si myslím, že klidně někteří už tam budou. Myslím si, že nejrychlejší to bude mít tak za hodinu 35, 30 plus minus. Ale troufnu si říct, že ještě spoustu milí závodníci, co tady jste, tak klidně pojďte k nám, pojďte už pomalu a jistě. My vás chceme vypustit, chceme, abyste už byli na té trase, abyste se to uživili, protože dneska to bude vyloženě kochačka. Právě s občerstvením, teplá jídla v masové i bezmasové variantě. To znamená ideální stav, jak si dneska udělat hezčí den. V kávě můžete... Čembíku, jak se cítíš před závodem? To je nudavý. Jo, ty máš opalovačku, pardon. Čau, Chloe. Chloe čeká, že tam bude něco dobrýho. Chloe, měla si pravdu. Kalibra. Nádherná členka. Něco a kloubíky pro paničku. Čekej, čekej, čekej. Čočkýna. Pěknou krásku. A já myslím, že i uvítáte tu skácenější trasu možná. Nebo byste radši Pepku kopil. Tak a já vidím do 44, takže hledáme 45, 46, máme... Takže 5176 a 5114. Já se úplně do cíle. Jak to odběhnu? Ještě! Všichni, pojď. Čembo, pojď! Tak dobrý, Arinka. Tak, výborný. Ježiš, teď si rozlej. Výborný. Taky. Super. Takže klasika vychodit Čembíka. Ty jsi ale šikula. Ty jsi pašák. Super, šikovný pes. Cože jste se zastavili ve vodě? No. Jsi vykoupal, jo, v březnu? To je borec.
To jsi pěkně to od bahna.